Jak koupit byt u moře, když nemáš našetřeno? Česká banka ti přímo na Bulharsko nepůjčí, ale moji klienti to dělají jinak. Mám české finanční partnery plus vlastní bulharský právní servis. 3 cesty, které reálně fungují v srpnu 2026. První, americká hypotéka, nejčastější. Zastavíš nemovitost v Česku, svoji nebo rodičů s jejich souhlasem. Dostaneš neúčelové peníze a v Bulharsku kupuješ za hotové. Výhoda? Větší sleva u developera. Já pohlídám akt 16 a převod přes úschovu. Druhá. Navešení plus stavebko. Máš už hypotéku? Při refinancování ji můžeš navýšit o 1-2 miliony. Nebo ze stavebka. Třetí. Splátky od developera, bez banky. U vybraných projektů 0%, jinde rozložení plateb napřed 3070 do kolaudace 2027 dle developera. Bonus. Potřebuješ prodat byt v Česku? Prodáme přes Century 21 i rychlým výkupem přes náš fond, orientačně do 14 dnů dle stavu. Doprovod koupě v Bulharsku máš pak zdarma. Bulharsko má od března dnů 2026 euro, už 8 měsíců. Ceny už rostou, ale pořád je to nejlevnější moře v EU s nejvyšším výnosem z pronájmu. Nejsem finanční poradce, jsem spojka. Spojím tě s partnerem, co ti spočítá, jestli je pro tebe lepší zástava nebo prodej. Napiš do komentáře zástava, prodej, finance